Vítám vás u prvního seskoku v Battlefield 5. Doufám, že se vám to bude líbit, budu to hrát na ovladači. Ne, nebudu. Občas ano, samozřejmě. Kdo mě nezná, já jsem SRCZ. Hraju hry, bavím se s váma. Nevím, jestli tohle bude jako in-game pro mě. Některé náznaky mě tam naznačují Call of Duty 2 a některé události a tak dále. Battlefield 1, tam byly záběry. Jinak, kdyby vás to zajímalo, proč tam není úvodní jako cutscéna, úvodní videjko, tak je to úplně jedno. Kdyby vás to zajímalo, tak hra se mi stahuje i na multiplayer, takže se nemusíte obávat, že by to bylo nelegálně. A co jsem chtěl říct, než vyjde Far Cry, než se uploadne vlastně ten offline, tak to chvíli potrvá, protože to je docela velký. A tohle bude jenom 720. Když tak napište nějaký komentář, toť všecko, snad jsem se vykecal dostatečně. Uf. Jdeme na to. Vypadni. Hlava. Pojďme. Prej zemři. Vylez. Jej, to není spravedlivý. What? To tam nebylo ještě... Ne, jak co tady dělá tank? Harry letí. We fought everywhere. In every condition mode. Using weapons we had never dreamed of. But death is death, no matter where you are. And suffering is the same in every language. Provození z... Tohle už v nějakým díle bylo, nespomínáte si v jakým, když tak mi to napište, jestli je to Call of Duty 4, 3, 2... Jdeme střílet na tanky. Starburg. Jo. Ne, ještě veš. Dělej, přebyto, nebo jsem mrtvej. What? Oho, syčáci. Ahoj, Yoshi! Chcete se projít se mnou? Wow, ty vole, jestli tohle nedám. A je. No, tak jdeme znova. Upozorňuji, nehrál jsem to, nevím co tady. Tunisie? Tunisko. This war would prove that from ocean bed to mountaintop, the greatest killing machine. A pokud se bude dařit, nebudu to vůbec stříhat. Tede! Já být dobrý sniper, jajaj. Počkej. No tak. Ježíš, to je na jednu.
To mi vyndali, to není fér. Takže já tady dělám sniping. Dělám sniperskou práci. Něco dalšího, počkat! To bylo do ramene. Já jsem si zpomalil myš nebo co. To je kráso těsně vedle hlavy. Total war brought death home. Jo, mrtvej domov, vojáci a fronta. Německo 1943, takže to lítá mezi událostma 1940 nebo 39. Teďka jsem si nevšiml. Wow, to je já a letadlo, no tak počkat. Nešlo by to letadlem. Lásko. Točte! Počkej, točím. Ej, oni mi uletěj! Čím se to zrychluje? To vidím. Chci nahoru, majnou. V52. Tak to nejhorší. Kráso. To nedávám. To je, nemusím nic dělat. Ve mně je to obrácený ovládání, tyve. Gameplay. Control, ty vole. Kde oni to mají? To nechci. To nechci, tady to bude asi. I'm... Voják, zooming... Jo, tady, nahoře. Šup. No, paráda. Tak kde jsou? Víte, jak miluju letadla? Já bych si do něj sednul. Vzal bych si pod sebe plínu. Který jsou mi? Tak tady taky nemusím nic. Infantry, volunteers, conscripts, them and us. It didn't matter where the danger came from. The threat of death. Jo, to je o tom pilotovi, viděli jste ten film? A tohle už taky jednou bylo. Aha, teďka je to špatně. Takže invert controls ne. Ale chtělo by to, abych lítal nahoru a dolů, to se pak musím na to podívat někde. Push into him now!
To vám nedaruju. Tak kam to... No jo, já mám zpomalenou myš, proto mi to nejde. Nikdo není. Kde je kdo? Tak to taky nemusím nic dělat. What? Au! Tak, počkej. Tohle už je jako, že doopravdy, to... Vážně. Ne. Kdy už se začne hrát? Man's unworthiest creation. What led it back to us? Does a hidden hand guide? Koukám, někdo je postižený trošku. Chudáci, ne, nedělejte si z války srandu. Válka je dobrá akorát ve hrách, ne ve skutečnosti. Ending us in fear? Alone? Jdeme na to. Z posledních sil. Kolik jste jich sejmuli vy? A ty tanky. Hobbit se vrátil domů. Hobbite. Jak mi dropil FPSka. Nech ho. Brothers. Návrat domů. Matka a otec. Vemte si, kdo nebyl ve válce, tak to nepochopí. Já to teda chápat nemůžu úplně taky. Ale byli rádi, byli zničení, že se mnozí nevrátili, takhle, že se vrátili, ale mnozí se nevrátili. Můj děda v tom byl taky. Babička, moje mamka si to prožila. Nic hezkýho, ukazovali některé fotky, které se dochovaly. Někteří vojáci ani nedošli na frontu, umrzli v některých lokacích. Je, vypoštěný je zvěře. Battlefield 5. Tak jo, já bych to tady utnul. Ať to není moc dlouhý a dám to aplaudovat. Mějte se.